Okej, takže já vás vydám, Dasha vydá, the bitch is back! A tentokrát ze hry GTA Vice City Stories. A jedeme na další úkol na D jako debil. Ano, je to Dčko, co já s tím nedělám. První písmeno, co se mi vynuklo v hlavě, bylo D. Tak jsem prostě řekl to, co jsem řekl. No a jdeme teda do toho Dčka. Je to takové odporné písmeno, D jako vy víte co. Ale ne, já to neřeknu a doufám, jo, motherfucka, všechny to tam smetlo, kromě policajta, ten je transformerový a já si vezmu to hodně začne stíhat, jasné, začne mě stíhat, mě je to jedno úplně, ježiš, vypadá, já chci podívat, co to hraje, jo, tohle, yes, výrok, jedeme na to, tak, laboči za, oh. Wow, díky, že jsi mě nezhodil. A já musím jít do mise. Já jedu do mise, já jsem misák. Jsem úplný misový. Jsem maso. Maso jsem. Oh, sorry. Já jsem to nechtěl udělat. Promiň, babo, že jsem tě přijel, ale to jsem fakt nechtěl udělat. Já jsem chtěl tady zabočit jenom. Tak, a teď. Vystup. A pěkně jsem vystoupil, a teď musím zase jít sem. Jo. Nevím. No ježiš, zase tam co si počítá prachy. Nepočítej to. Vice is a big city. Fakt? Vice City je velké město. Really? Okay, já si vezmu to tvoje auto, žluté, červené. Pojď sem. Tyjo, to je pěkné auto. Jedu tam. Oh, sorry, malem se tě ho naboural. No ale nesmím nabourat. Pokud ho nabourám, budu někde. A když budu někde, tak ho nabourám. Chápete? To se promění vždycky. To se vždycky ty slova promění. Welcome to Vice City nebude? Tak ne no. Jsem se tak těšil na... Vždyť jsem se toho ani nedotkl. Což toto je za svíňu, toto. Nevadí, trošku jsem to tam naboural, ale jen trošku. Tak, pojedu na to, yes, a tady kam, hop, tam, to se nepovedlo, ne, fuck, pat sem, dělej, jde si, ještě to nezabilo, kámo. Co se tam válel jak pytel písku. Jo, pytel písku. Ne něčeho jiného, když tak. Výrok! Aha, look at that, shut up, you canny bitch. Už si to spamatuji na spaměť. Jsem úplný skillér. Jo, buď ticho, kámo, jedu v popkit. Popkit, já tomu tak říkám, popkit. Čau, polizajte, písle, mám tě. Ha, sorry. Jsem nechtěl, aby mi upadlo, aby mi... Buď ticho. Tady máme lepší auto. Tak ho veznem. Hned ho veznem. Nebudem čekat. Pojď, nastup, pojď. Tady, ano. Jo, tohle už nenabourám. To je už velký bourák, abych sem ho nenaboural. Takže, teď se... O! Oh. Hej, kamo, jeď. Nečekej na mě, chápeš? Tak, tady zabočím a jsem tady, ou, oh, sakryš. Všetci mi tam jeďte, hlavně do té cesty. Úplně pada. Keep up, motherfucker. Ok, máme ho sledovat, sledujme ho. La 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 la, budu tě sledovat. Nemusíš to tady jako, tak jako, oh, fuck. Nemusíš to tady rozbíjet. Ježíš, moje sklo, rozbilo se mi sklo. To je tragédie. Oh, já jsem to tady pěkně vytentoval. Slupe, uhni aspoň. Slupíčku. Ne, okej. Jo, už chápu. González, nesmím sledovat Gonzálese moc zblízka, jinak by jsem to pozorování nespozoroval. On by spozoroval mě a já bych sem to nechtěl, aby mě spozoroval, protože bych sem ho nemohl už dál pozorovat. Tak, ne. Back off your... Ne, jo, dobré. Sledujeme Gonzálesy. Nechápu proč, ale to se dozvíme.
Asi chceme nějaké penízky od nich. Dostaneme penízky od nich, úplně paráda. Okej, já to tam jedu, prostě dám, počkej. Pekka. Proč nejedeš tady, Katio? Jsi ulehčil tvoji práci svým autem, chápeš? Jde se na moje auto, jak je odřené. To jsi odřel ty. Sice jsi mi do něho neťukl, ale odřel jsi ho ty. Teď pojedeš, nepojedeš doprava, okej, tak jeď rovně. Kam jedeš? Okej! Mám tě! Smrade, he's left the car, keep on him. Okej. Ježiš, teď půjdu do toho, přesně do toho. On si tam pěkně vyleze z toho auta, co? Očkej na mě! Jo, ty dick, sám si dick. Jo, Fallout Gunza. Zase ho máme následovat jenom. Oh, sakra! Já jsem se ho neviděl. Já jsem ho neviděl. Si dělá ze mě srandu. No nic, tak ještě jednou. Tuhle misi dneska i doděláme. Určitě. Co děláš? Ty jsi debil. Co bych sem čekal od Gonzalesa? Drž písk. No, tak ještě tam prostě dojedu. Jo. Takže. A já můžu dát zrovna load. Load, yes. A můžu to naloadovat. Počkej. Kill Phil part 2. Přesně tak. Trošku utřu tady toto. Ano. A jedu dál. Já to tady načtu. A jedu znovu, protože nějaké ty faily, že jo. Vlastně ty faily já nesnáším. Ale nevadí. No a nastup, nečuma, nastup. No, radio a výrok. Okej. Takže jedeme zase do Dčka, protože jsme ho jaksi nedali. A taky ho dneska i doděláme, protože si ho nedoděláme, tak to bude pěkně dlouhý díl. Protože já ho dneska i dodělám, a i kdyby se měl pokakat, tak by je to slušně docela. Tak. Oh. Sorry my friends, trošku jsem vám nabil toto auta, pěkně jsem měl po dvou kolech, to jsem skillir, taky tady máme sprayírnu, do které nechci, vypálte, co mi jezdíte do cesty, děláte se země už, kokosová je, tady to musím vybrzdit a zabrzdit a jo, pěkně driftnout, a policajti furt jezdí všude, policajti jsou všude přítomní. Jo, furt tam všetci někdo mlele, ach, já chcu mlet, už tam nemelte a pluste muziku. Jo, ukážu jakési obrázky, tyjo, nevím jaké, snad ne tam ty, které si myslím. Jo, a teď za 3, 2, 1, vyhoď se s tama. Jo, pěkně to auto tam vytentovalo. Jo, nahoru, jo. Yes. Dneska to je jaksi hyperaktivní, tohle. Dneska i máme hyperaktivní. Jo, je to super velké město. Počkej, já si jenom vezmu, počkej, já si tady vezmu tu zbraníšku. Penkia. A vezmu se bílé auto. Místo červeného je bílé. To je super, taková lakírna. Lakírna, co není lakírna. Okej, co to je? Nein. Ne. To si dělá už ze mě srandu, vypadni z toho auta. Dělaj. Ty blbec! To je vůl. No ale zase máme za sebe, tak v pohodě. Let's die. To je mi úplně platné. No a zase další. Fail. To je hrůza. Ježiš zase. Počítá furt jeho prašule. Červené auto je tam, proč? Proč ne modré teda? Aspoň bílé, kdyby tam bylo, ale červené. To je asi jeho oblíbená barva, že jo. Tak jo. Pojď. Nastupuj. Nebudu na tebe čekat celý den. Tentokrát nebudu narážet vůbec. Tak. Říkal jsem, že nebudu nadávat, teda narážet. Tak nenarážej auto. Auto nenarážej, to já nenarážím, to naráží to auto. Jo, pojďme rokovat. Jamen rok.
Ory, kámo, nemusíš tady létat před mojím rypákem. Takže, já to tady kam... Super, super, úplně, fakt super. Jo, jo. Jo, super. Rozumím ti, kámo. A teď to tady zase budu muset vysklit. Ano, tady kapojerem pro změnu. Hop, a je mu na hlavu, no tak ne, no. Škoda, chtěl jsem mu skočit na hlavu, ale nepovedlo se to. Teď budeme zase sledovat toho blbého Gonzálesa. Sice jsem měl jakoby na druhou stranu. Jo, už jsem, už mě to samo přetentovalo. Trošku rozbité auto, ale nevadí, to vůbec nevadí. Ničemu to nevadí, protože mě to nevadí. A když to nevadí mě, tak to nevadí ani hře. Tak jo, ale rychle si pohni, protože si to musíme vyměnit. Co tam děláš? No a rychle ale. Rychle to tady musím vytentovat. Jo, a teď... Ne, tak ne. Děláš si ze mě už srandu? Ty vole. Bohužel, budu to muset opakovat. No, tak jo, budu to opakovat, nevadí, takže jedu znovu. Dneska je to fail, fail, failing, failing. Tak jako minule, tohle už jsou ale těžké mise, takže proto to tak failuju, protože jsou to už těžké mise. A tak mi dejte aspoň za to like, že se tak snažím. Tak, tady ano, nejezdí tak smíkově, pak nemůžu řídit, tak ano, tadyka to projedu, tadyka nechci, ale nevadí, jo, jezdí aspoň normálně ty auto, blbé, bezpečko mi bliká, snad neblikne, hej ty jo, ale už asi hodně na něco, a já jedu úplně v blbě, přes celé město teď pojedu jak blbec, jo. Ukaž to. A nejedu. Jeď. Nepojedu přes celé město, pojedu jenom kousek. Co děláš? Nejezdí tak blbě. Blbé auto toto, tyjo. Je debilní auto. To je hrůza. Samé blbosti tady. Furt. No, teď to tady zabočím, jasné. Jasné, zaboč. Říkám ti zaboč. A já se musím vyměnit. Já si musím dát na nabíječku bezpečko, protože jinak to nepůjde. Takže tak. Nechám vám ukázku teda v tom případě. No, jeď už. Yes. A vyskoč. Ježišmarja, ani nevyskočil. So, you're Vic. Yeah. And you? You Diaz? No, I'm Santa Claus. I heard a lot about you. Mr. Big. Buddies with the Mendez. I don't think we're exactly friends. Whatever you say. I heard you wasn't exactly low to last, amigo. But crack a fucking smile. Life is amazing. Look at me. I got porn. I got drugs. I got money. I'm happy. That's cool. Well, I want out. I don't want to sell drugs. But I ain't got a choice right now. Jeez, Quentin. You didn't say your brother was such a bull. Vic. Quentin. Jo, takže jsem to napojil na tu baterku, protože... Jo, já ti to rozumím, kámo, že je to velké město. Ale musíš mě furt říkat to, tak jako vypál. No, vyskočím tady. Ježiš, 14 minut. 14 minut už tady tak totok. No, bílé auto, konečně. Tentokrát to dám, úplně v pohodě. No, pojď. Tak, tentokrát to bude v pohodě. Jo, 30 let, ano, super, jedu. Jo, takže teďkon pojedu, ne, jo, dobré. Jen tentokrát pojedu do toho zase s tím, zatím Gonzálesem, ale tentokrát to bude v pohodě, jenom co si vezmu tady ty životy. Bez životů to nejde.
Sorry, kámo. Beru si auto. Buď ticho. Nezájem. Nezájem, vylez, teda zalez do auta. Já se jmenuji Žepry Dick nebo co? Takže se jmenuji More More Dick. Taky tak vypadá ta postava. Sorry Dickášu, sorry Dick. More Dick. Není možné, já vidím prdel tady, už nic nevidím. No, konečně. Ježiš, policajti. Zastav Tome. Nemám zájem. Neotravuj teď. Policajti. Policajní hvězdička. Yes. To jsem ale dobře dal. Yes, normálně dal dobře. A po... Teďkonc to dám, protože si vyměním auto. Pojď. Jo, policajti nic nevidím. Jo, jedeme, Espanol, blbé, vypal výrok a mám už 16 minut. Tyjo, to je rekord, tohle bude nejdelší zatím let's play na Vice City Stories, tak to bude husté, tyjo. Tak jako dneska je to je docela fail, fekální, radši nic. Tak, jeď, jeď už. Takže tentokrát to dám úplně v pohodě, tentokrát to úplně vyskrím. Jeď. Ano, přesně. Jasné, já ti rozumím, kámo, rozumím. Ty, co mi říkáš, burdík? Chceš, abych jsem ti říkal more dík? Neříkej mi dík, rozčiluje mě to. Nemůžu se soustředit v jízdě. Když mi říkáš dík, tak radši mě nechtějí vidět něco. No, ale prostě mi neříkej dick, nebo já se naštvu a pak tě střelím takto do chrtačky a bude. Úplně jako v pohodě. Takže. On jede, viděli jste to, jak jede? To už není možné, co to je za řidič, že toto. To není normální řidič jak já. Já jsem si nabil jenom trochu auto. A to jsem to pěkně tam vyskydil ještě k tomu. Tak jo, tak půjdu do Tarika a jako on. Protože on je asi přeborník v tom jezdění, v tom autě, jak vidím, tak to budu brát tak jako on. Vidím ho, nevidím, okej, okay, jo. Okej, okay, jede tam, jak jsem mu říkal, jede, ale nejede tadyka úplně doslovně. Už jsem myslel, že mě to zase řekne, že jsem to úplně failnul. Ne, nenarážej ty trotle, pak to musím zastavovat, jak vůl. Vykastrovaný bík tady. Jo, do policajtu, jasné, tyjo. To je debil, toto. Co to má vůbec řidičák? To je vůl. Keep him and shoot him. Tak jo. Však jo, fuck you, dick. More, more, dick. Počkej na mě. Jeď, ne. Jeď, no. Já si chci taky zajistit na tom skútru. Skútr, jeď. On jede tak hrozně pomalu. Get away. Gonna get away. Get away. Já si tady zpívám, než abych se soustředil na hru. Paráda, paráda. Holy Giver, motherfucker. Okej, nesmím ho ztratit. Vidím ho na mapě, ale nesmím ho ztratit. Jo, už buď ticho. Ne, neřvi mi tady do ucha. Jo, prosím tě. Tak jo. Okej. Aha, já už vím, co teď následuje. Sakra. Tak to teda není dobré. To není dobré. Už vím, co budu dělat tady. Prostě budu muset všechny pozabíjet. A nebudu mít tady v tom hrát rok, takže to je pitli. To se mi nelíbí tohle. Tam na té základně, co jde vidět v dálce, tak tam budu muset všechny vystřílet. Úplně všechny do jednoho. Tak. Jo. Přesně tak, jako všechny vystřílím. No jasné. No jo, no. A jo vlastně, já můžu střílet dopředu. Čau.
Who's that guy? To už si říkal jednou. Počkej, asi ten tady pěkně vylezu jenom. Počkej, vylez. Tyjo, já mám nábojů. Jo, nezabij ho. Dělaj, nestřílej a nenabíjej. Nemusíš nabíjet. Mám je srovnat ze zemí. Počkej, ale já si vezmu radši. OK, tak já tě zastřelím, jako chápeš. OK, tak já tě zastřelím takhle. Hej, jako proč na mě jdou policajti, však je to jenom mise. To není možné. Dělám misu a jdu po mně policajti. Tož co to je, tyjo? No tak já si vezmu snajpík. Je po něm. Počkej, ještě jeden. Jahaha. Ještě tam něco asi. Tak. Do lodě musím vejít. Ale ještě tady pozabijím pár přesně. Jeden nahoře. Tebe zabiju, pojď, šus co, jenom tě zabiju, však co. No a ještě je tam jeden a to zestřelím. No, co se tam nakláníš, máš po headce, no headshot. Tak, pírok, sakra. Okej. Teď ale po mně jdou další ty lodě a já jen zkusím ujet, protože nevím, už jsem to jednou dělal tuto misi, ale nevím, jak to mám udělat, ty vole. Zkusím se jim prostě vyhnout. Co nejrychleji ujet na té lodi. Počkej, kam mám jet vůbec? Na břeh jenom. To je v pohodě. Takže mám jenom ujet. Fuck yeah. Yes! Zastavilo mi to samo. Před čumákem. Yes, to se povedlo. No. Ale já myslím. No, já myslím, že máme další úkol pro debila. Ale, takže já už to teda ukončím. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte kliknout na palec nahoru a na subscribe neboli odběr, abyste viděli moje další videa z PSPčka, z PSVity a také z PSTčna dvojky. Takže díky všem a také můžete se přidat na můj Facebook, který máte v popisku videa tady dole, a také na můj Twitter, můžete mi tam dát follow. Takže díky všem a zatím čau.